80. To je velmi dobré. Díky vám mám nervy jak z oceli. Po mnoha letech. Řekněte mi. Vy se stěhujete brzy? Ano, za 2 týdny, to není place. A bude tam na mě čekat i žena. To je sluchu váš. Tak je. Proboha, to je střelba. Ne, to je kolika fotbalka hřebíky a větší odraz. Musí tam kouknout. Ten váš kolega? Ano. Ten se nestěhuje s vámi, že? Ne, neslibuji. Verčo? Povolení do zbrojnice uděleno? Uděleno. Mocně. Sorry. Jako komunistický střel. Není to skoro slyšet. Nefunguje, dovolte. Od našeho posledního případu uběhly 2 měsíce. Opatrně, mocně. Potřebujete další případ. Ano, moje mysl se bouří, když nemá co dělat. Jsem s chaosem, jsem s případy. Přišli vám dopisy. Píše paní Ramsiová, její manžel je nezjistný. Jel za svou bankovnínou do Švýcarska. A Lady Radfordová píše, že se jí ztratil smaragdový náramek. Pojišťovací podvod. Bylo transportná pomalé koně a rychlé ženy. To už je listopad? Ano, listopad. On si jako váš lékař, Ten zdraví jako řípá. jako váš přítel. Vám radím, jste tady zavřený už 2 týdny, musíte jít ven. Ven není nic, co by mě zajímalo. To byste se divil. Dobře.